sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, strana 9, cvičení 2. Přečteme si zadání. Dokreslete malou ručičku hodin. Ale tady je 14.00, na ciferníku nic takového nevidím. Matýsku, prosím, vysvětli mi to. Tak, jak to bude? Matýsek, ciferník, místo 1 hodina, 2 hodiny, 3 hodiny, 4 hodiny, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a teď to skončí 12. Neskončilo 13, 14, 15, 16, 17. Aha, den nemá jenom 12 hodin. V poledne, když je oběd, když je 12 hodin. Tak to nekončí a potom jde čas dál odpoledne. V jednu hodinu odpoledne je vlastně napsáno, že je 13:14:00 1400 jsou dvě hodiny odpoledne. Dvě hodiny jakoby po obědě. A takhle to jde dál. Už tomu začínám rozumět. Takže. Kdybych měl jako Matýsek počítat dál na ciferníku, jsou čísla jenom do 12, já si tady odpolední čas dopíši 13 a mám určit 14, takže malá ručička bude ukazovat na dvě hodiny a protože je odpoledne, dvě hodiny odpoledne, takže to je 14.00, ale pokud je noc, dvě hodiny po půlnoci, tak na hodinách to vypadá úplně stejně. Musíme se podívat ven, jestli je noc, anebo odpoledne. Ještě další dvojice, 15.00. Takže 12, 13, 14, 15. Takže malá ručička odpoledne bude ukazovat na trojku, je 3 hodiny odpoledne, 15.00. Na hodiny vypadají úplně stejně jako ve 3 hodiny v noci. Záleží na tom, jestli je to noc nebo odpoledne. No, tohle je zajímavé. Tohle je velice zajímavé. Tohle bychom mohli si zkusit procvičit na nějaké hře. Tak. Určete, které hodiny na, s ručičkami znázorňují čas zadaný na digitálních hodinách. 15.00, takže 13, 14, 15, měly by to být 3 hodiny odpoledne, to je tady. Jedeme dál. 18.00, to si musím odpočítat. 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18.00 je 6 hodin, no skoro večer. Jedeme dál. 16.00, 15.00 byly 3 hodiny, tak to budou 4, to je tady takhle. 20.00, tak to znova odpočítám. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 8 hodin, no ale to už neříkám odpoledne, to je 8 hodin večer, je 20.00. 11.00, tak to je normální, to je 11.00. To je číslo menší než 12. To je 11, za hodinu bude oběd, 11.00. 14.00, to jsou dvě hodiny odpoledne. 17.00, to je 5 hodin odpoledne, to je tady. 12.00, to je poledne, to je zde. 13.00, tak to je hodina po 12. takže to je zde. A ještě 19.00, to si pamatuju, že 20.00 bylo 8, takže 7 tady. Tak, měli jsme to dobře, měli jsme to dobře. Tohle umíme, tak se to v praxi o tom přesvědčíme.